si za pár šupů de facto. Oh, pěkně. Tak ten je vzal pěkně, Ondro. Pěkná práce. Pěkně! Další, hej! Dva blbci ve stejný káře, ve stejný zatáčce, hej, tak to není náhoda. To není náhoda, asi, hej. Asi sourozenci. Jo, bratři debilové, sedli do aut. A řekli, hej, to je dobrý den, tak ho sejme, týpek se vrací z modrý už 30, tak ho sejme. Ty vole! Nemáš jsem dál. Ty vole! Nemáš jsem dál. Nemůžete posílat peníze, nemůžete posílat auta, prostě je to na prd. Je to na prd, protože takhle, já si nemůžu koupit svého Knight Ridera, protože tady no, makám pro jednoho hajzla, který mě dává 6 000 ze zakázky, která je 100 000, že si to spočítejte. Ty vole! Hej, toho jsem sundal, typek šel na mě s pistolí, já jsem dal pěstí. Umrži, dělej! Dobrý, sundal jsem poldu. Hej, jenom rukama, já jsem dobrý, tyjo. Spadni ty bramboráku. Proč bych to dělal? Jen tak pro srandu. Pro srandu. Není fér, to není fér. Ty vole, tak to ne, ten byl za play. O, Davide, nejsem si jistý, kdo za co. Jsi stračka, čtu chat, ty stračka. No, pojď dolů. Pojď dolů, a říkej ti pojď nahoru. Pojď. Ne! Ne! První fail, já měl vzanej jump a hej, what the fuck, co jsem udělal? Chci říct, že dneska to vypadalo jak na kopečku. Kdyby otevřel brány a vypustil klienty, protože jako, a nevím proč zrovna přišli na můj livestream teda jako. Doufám, že už jim skončily vycházky po desátý. Takový ty super cený dopravdy! Nube! Dostal z drona, wow, tyjo. O, já ho vzal, ty vole. Cože, hej, viděli jste ten cheat, takový ten přitahovač, ne? Tyjo, hej, zase nový styl, on má port, má přitahovač, tyjo. Hej, co to je, ty krásu. Přeskoč to, tak lidi. To, cože? Cože? Já bys to zkusil, že jo? Tak pojď! To nevytočíš! To nevytočí! Get track. Jesus. Tak nic, tak to se úplně nepovedlo. To jsem do zmáčka. To ne teda, dvakrát spro, kámo, dvakrát. Oh, get rank. Čistý skill, dámy a pánové, vidíte to? A dost, tak počkej, to se podívám schválně znovu a záznam. Windy, ne, to je čistý skill. To nejsou hacky. Hoši, jak to chci vidět, znovu, protože tohle jako, to bylo docela zajímavku, jako. Co to bylo? Tak určitě. Ty cheatre spráskanej! Ty vado! Viděli jste to? Ty vado! Pre cheater, kde si to stáhnul? Přiznej barvu! Kde stál si ten čin? Já jsem ho vážně stáhl na Steamu, já jsem si ho koupil, když bylo ve slevě. Stejně jako teď, za poloviční cenu. Zpětna! Je, pardon, to jsem si úplně odpliv z toho. Profi driver, že? No je, tak já jsem ti chtěl udělat menší radost. A jo, děkuju teda, ti to pěkně děkuju. Jo, nemaj to nač. Ti to pěkně děkuju. Cože? Cože? Hej, tak to byl cheat engine, to byl takzvaný výstav, ten byl jasný. Dámy a pane, nezapomeňte prat light, nezapomínejte! Nezapomínejte. Kdo zapomene, ten umře. Hej, to je sráč. To je takový sráč, to je takový skřet, jo, abych ho zašláp. Děkuji.
Vlada na tebe! Aj, aj, aj. Jak to, že pokračí dráze z... ta... A to ještě předtím, mimo stream, tak to jsem se bavil s Galadrem a prej. Jo, já jsem se u GTAčka ještě nikdy neragenul. Pozor, toto není rage, jo? Toto, jestli si toto myslíš, že rage. Napište do komentáře, jestli si myslíte, že Galadro už někdy ragenul na GTAčku. Hej, na GTAčku jsem fakt nikdy neragenul, to prostě ne, ne, ta hra ale vás... Ale jo, ragenul. Ta hra vás nedotuní, ne, dotuní. Wood, dotuní, cože? Hej, random generator soft, dotuní. Jdou maj, kde seš bídáku? Tady. Hud, ha, cheater. A dost. A dost, já to můžu naši dozdí, protože toto jako ne. Zase, hej, kdyby to pro jednou, tak řeknu, dobře, je to, ale on když to vezme. Když už to bude dvakrát, ale on to vezme i zpátky cheater, pro jistotu. Protože... Ty seš zaplej. Tak nehorázně zaplej. Jo, jasně, úplně nejvíc, jo, určitě, kámo, ale já nejsem v rage, rage vypadá jinak, rage vypadá úplně jinak, já se o tom nebudu bavit, nebudu tu dělat ku jedný blbý deadline. Rage, těj bordel, aby si nedostal paní. Cože? Hej, to mě řekněte, je to v killech úplně stejný a já prohrávám o 3 životy, kde je chyba? Ale on mě sapí a nepáchám sebevraždy. Hej, on to normálně cheatuje. No to fakt vidíte, on to dokonce tím cheatem. Ani nepočítá ty killy ta hra. Hej, to je podvodník. To je podvodník. Dobrý. To vidím. Čára zmizela, dobrý, easy. Jo, čára zmizela najednou, co je? To je náhoda. To je náhoda, dámy a pánové. Prej čára zmizela. To jsou věci. Nebudu to jo, dělat za to, ale můžu. Se víně. Ah. Jsem platina, stejně jako Bax. Tvá, abysme to stihli v tom času limitu. Když jsme potřebovali nastavit tak 5 minut, řekni ho rozhodčí, možná to nastaví. What? To je blbec, ježiš. Ale prachy jsou asi nějak bugnutý, nebo ne? Ne, prachy nejsou bugnutý, já jsem tak dobrý, že je udržím. Já těm spárám a držím, prostě já nepustím ani dolar. Ani dolar nepustím, bych si radši provrtal koleno. Takový skrblík. Ta, to říkáš ty? Ježíš. Kámo, tak ty, příště už neřídíš, protože toto ne jako. Ježíš, kam jedeš? Teď trefíte most, no jasný. Kámo, ty jsi měl vaječňák. Jasný, dva panáky vajíčňáku, podívejte, jak se točí, kam jedeš. Jak to... bouchne. Ne, nebo to tohle se nerozpadne, ale... že jo, když budeš moc narážet, kdybych nedržel to X, tak možná už přejmu prachy, ale... No, možná už. Kam jedeš, tam to musíme projet. Tam je checkpoint, idiote. To kam jede? Já nevím, kam jede, to je šaše. Taky ho nechápete. No taky ne teda. Nevím, že byl vlastně nekonečná, ale tady je to v novém rozměru. To je debil. To je debil. Okamžitě vystup, já to převezmu. Ty vado, no tak tohle je v prdeli teda. No tak to jsem zvědavej, pane Einsteine. No to je chytrý, jo, to je ono. Nejlepší. 10 z 10 za kreativitu. To ještě, že máme tolik času. Hej, říkám tyjo, jako tady bych chtěl nastavit 5 minut, jako já se toho bojím docela. Je tohle by odřídila i matka Teresa z Montargis líp, jako. Ty vole, i bez ruky byl líp. Nic proti bez ruky, jo. A jsme prdeli. Okamžitě výstup! Ještě jednou se někde sekneš a vystupuješ. A jdeme s tebe, ty nepotřebujeme. Ty zastřelím a jdeme s tebe. Hra udělá výjimku. Doprava! Počkej, tak tady doleva. Ty vole, minuta to nesmíháme. Tak ten ju máte dále. Poprvé je se někdo z dvou panáků vaječná spoužera na plechte dále. Hej, ten je zmatený, ty vole. To je kokot. A kdyby čem, no.
Jak ustávají vlasy hrůzo na hlavě. Ty vole, nejen vlasy mi se postavili, ty vole. Tak to nevím, jestli se to staví hrůzou teda jako, ale každý to má jinak. Hele, já už jsem ztratil důvěru. Ale to je náhoda, já nikdy nepadám. Ne. Jo, jasně. Fakt ne? Nikdy nepadá, dopravy, hej. Hej, hoši, teď si bez prdele, fakt nikdy nepadá, on jezdí jak profi. Fakt normálně, vymete každý roh, trefí každý strom. Ty vole. To je Daniel! Za 10 krát, kámo. Ty vole. No. Co, nakonec ne? Prosím, přistaň normálně, přistaň, no rovnej to! Díky bohu za fyziku GTA 5, ty vole. Ty vado, to je blbé, co trefí ten most, a tak debilně. Ty vole, jedinej most v GTAčku ono trefí. Jo, tak je aspoň. Hej kluci, nestíháme to, 10 sekund. Cože? Je to, já mám minutu 50. Dvě minuty, co blábolí. Ne. To jo. Jej ty idioté, máš to posraní z těch tvojí cheatů, vole. Konec. Cože? What? No. To je debil. To je. Ale jako dostal jsem hodně XP, no. Jste mě někdo! Tak ty to neřídíš. To neřídíš, to nebude řídit prostě, no. Má cenu. Matko boží, to vidíš? Ty to vidíš, proč? Mě puser, ty vole, to je za mnou. Ty vole, pěcně se trefí, o to. Ty vole, nerozespím. Ty vole. To je blbec. To je blbec, ty vole, jste kapra na záda, to je ono. Jo, toče na tu špatnou stranu, to je ono. Ty vole. Kamo, kam jedeš? Jeden kamen u silnice a on ho trefí. Ne, já si musím vzít čokoládu na nervy. Teď se nahradí prostě to. Ty vole. Kámo, dělej, tolik ty čokolády nemáme, jo? Aby mě udržela nervy v pohodě, jo? Hej, jestli by se předávala cena pro největšího amatéra za jízdu a idiota, který dokáže posrat to, co už 60krát, tak tenhle by dostal druhý místo, protože je tak blbej, že ani to první by mě vyzvedl. Jo, jasně.